Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Minecraftu s Vendou. Jus. Ty nějak divně máváš. Jo, fakt, já nevím, já jsem tam právě dal nějakou animaci a to nějak něco dělá. Jo, jinak máváš. Máme tady krásně jméno Maki dobrodružství a jinak můžete si všimnout, má to novou texturu, trošku jsme to updatedli, celkem od dost a má to všechno novou texturu, teďka jsem čučela tady úplně jako na zahradu, jo, prostě jako co? Jak to vypadá úplně jinak, ale všimni si toho, že když něco sebereš, nějaký jídlo, tak v inventáři u toho máš jakože jako hvězdičku? Jo, to jsem si taky všimla. To je docela zajímavý. To jsem si taky všimla. Jinak, jsou tady asi nové věci, protože co si budem, tady naše stromy se taky změnily, dost se změnily a máme tady kousek i vesnici, která tady myslím, že nebyla a obecně se všechno změnilo, ale taková smutná zpráva, jo. Trošku jsem tady předělávala a rozšiřovala skalát, ale to není nic moc jako zásadního, jo, tady to rozšiřuju, ale tohle se mi prostě zničilo, jo. Očividně zrušili asi ten mod celý a nemám tady prostě podlahu a stěny, super, jo, zrovna to byla tak hezká, zrovna podlaha, nebo jakoby ten blok byl fakt jako moc hezký. Dneska bych se chtěla podívat, vlastně minule jsme těžili a tak, a dneska bych se chtěla podívat vlastně na sesterskou dimenzi této dimenze, kde jsme byli v této modrý, tak půjdeme do té druhé, kterou jsem našla dost v zajímavým zapadákově, co si budem. Já se tam partnu a Venda, ty si partneš na mě. Ano, ano. Já jsem rovno tady v baráku, jo, ale random vám, jo, tady nechci být, k praseti nechci jít. Random vám tady ukážu prostě, kde se to nachází. Já jsem se dost, jakože tady, no jak to říct, tohle bych nechtěla znovu jít. Co si budeme, když se podíváme na mapě, tak je to fakt daleko, jakože fakt daleko. Ale jsem ráda, že jsem to našla, bylo to úplně random, jsem nedou, si řekla, tak zkusíme nahoru jít. Třeba tam něco bude a fakt tady bylo prostě zničený celý ten baráček, takže jsem ráda, že jsem ho našla. Tady máme ho, toho našeho ocasníka, jinak my budeme potřebovat i building dungeon key. Vendo, ty jsi ještě doma? Jo. Prosím, vezmeš 6 knih a jeden emerald? Dobře, jdu to hledat, jsi tam dolů. Knihy najdeš v čestce u enchantovacího tablu a emerald najdeš normálně, kde jsou klasický šutry, jako kovy. Jasně, jeden emerald mám a enchant jak je tady, jo, vidím ho. Děkuji. Jo, yeah, creeper! Ne, prosím, má mě nebouchej. Dobrý Maki, já zabil creepera v pohodě. Šikulka. No, já mám zase poděl. No, takže kolik je? 8 knih? 6 knih. 6 knih, jo, já jsem chtěl říct, že 8. Dobře, takže mám to sebou. A mám to rovnou nějak nakraftit, nebo něco takového? Ne, jenom tohleto vem. Dobře, prý den. Krása. Teďka u tohletoho villagera to vyměním za ten ty vogo, já mají jsem myslel, že do ní flak než tou sekirkou. Za ten klíč bezva. A my se jdeme pustit do toho. Opět, to je tady nahoře, jo. Jaj. Taková jako jdeš schopka. Schody. OK. A nový portál vlastně vypadá trošku jinak, tohle to spokosíme. Mám teda z bývalýho ten tohle a je to červený. Hustý. Tak uvidíme, kam nás to portne a doufám, že to bude dobrá lokalita. Už jsem tady taky. Portál. Ty krásu, to vypadá hustý. Udělej si hlavně Wimpoint Pulse. Jo, hlavně já jsem teďko sebral Crescent Fruit. Tohleto, čuč, jsem má sebral z toho. Hustý. Určitě tady jsem sebral všechno? Jo, vem si to, ty máš ten, totiž... Magnet. Ten magnet. Jak tak už jsem poznala, tak budeme potřebovat zase nový věci, co se týče kopání a zabíjení lidí. Jo, prosím tě, jak se dává vůbec tady ten waypoint, jak říkáš? Účko. Nově. Účko? Jo, aha, já jsem mi furt dával ječko, víš. A zrovna tady máme noc. Mám to. Na mapě, když se kouknem, nic moc nemáme, takže... Ty bogu, já jsem se tě lekla, jak seš červený, fuj. Ne. To je bylo hnus. No hele, ale... když se můžeme teda někam podívat, ale stopro by bylo, nebo víš co? Já beru ten Crescent Fruit Fruit, neustále to je hustý, to se mi líbí jak pomeranč.
Dobře, já ti něco vycraftím, jo. Jinak Makinově se ukazuje, že když kraftíš, tak tam vidím na tom, co přesně tam dáváš za věci. Jo. Jo, jo, to je hodně hustý. Jinak hlavně, když taky... cítíš tady, protože mi přijde, jestli to nejsou ryby. Mně přišlo, že vidíš taky jako něco oranžového tam? No, jo, vidím to oranžový, ale jdeš úplně od toho oranžového. Hele, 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 dinosaurus nějakej. K tomu bych nešla. Shade monitor, on mi nic nedělá. Jo, dobrý, já myslím, že po tobě půjde právě. Dáš si crescent fruit? Nedá si. Ale a možná co? Fialová liška, no, možná. Jo, jsou tady fialové lišky. A je to kde? Úplně boží. Tady jsou. Čuč na ně. Yeah. Jsou úplně boží, abych se pak asi chtěla to vzít domů. Cosmic Fox, a nebojej se. Právě. Cosmic, já bych se chtěla strašně vzít domů. Vlastně i myslím, že tyhle ty lišky jsou i v tom, jak jsme byli předtím. Ale nejsem Le? Si... Faky! Co? Já mám svoji lišku ochočenou. Ne, dej mi to ovoce taky. Dělej, tu spodní. Tu spodní? Jo. Tuhle tu? Jo. Yeah, jak leží, ale. To je boží. Takže každý máme svoji lišku. Pojď za mnou. Počkej, uděláme děti. Ježíš, proč hned tady budeš dělat děti? Nedělej žádný děti. Nechtěj. No, díky bohu. Jak díky bohu? No zatím, pak si uděláme, sakra. Bylo by hustý. Ne, oni po nich nejdou, oni jsou úplně v pohodě. A bylo by hustý, kdyby jsme mohli mít, jak to říct, bojovný lišky. Jo, jinak, co jsem ještě, jo, to sem najdeme, jo, tady je blaskla. Jak jsem byla v té vesnici na rychlo se podívat, tak normálně tam jsou různý barevní psy. Hlavně pes. Černej, hnědej, bíl, fakt tam bylo strašně moc, teda viděla jsem asi tři, ale jsou divnobarevný, jo, jinak já se potřebuji najíst, jo. V pohodě. Nevím, zrovna jsme se spawnili na spotu, kde prostě nic není, takže jdem prostě střemlav rovně a když něco jde... Tamhle no. Je nějaký velký pavouk. Jo, to je takový škorpion, myslím, jestli myslíš to. Tamhle, přímo přede mnou. Tam je klasický pavouk, no. Mně nepřijde ne, jako to, klasický. Jo. No, to je taková Sam. Krásná zrůna. Ne, to je klasický, no má pavouk, ale... To mě fláká nějaký jed. Dobrý, dead. Dobrý. Zachránila jsem tě. Jdem no. Najít vesnici, protože, nebo něco, stejně potřebujeme zase nějaký ten dungeon, že jo, s těma kouzelníkama, takže jdem hledat. Ohnívá maky beruška na mě útočí, co to je? Na mě útočila nějaká obří moucha, my jsme se s Vendou každej, jo, tadle moucha, čuť se na to. Já bych našla tu tvoji berušku, jak by to bylo hustý. Jestli nemyslíme to stejný, je to modrý, černomodrý? Ne, normálně ohnívá beruška to byla, okay. Už jsem to zabil. To bylo to fakt děsivý, ona byla obří byla. Obří. Jinak, zatím jsme nic moc nenašli. Ne. A had tady je. Oh. Had? Ty mám hady. Hady? Jo, jmenuje se to Sliver. Sliver normálně. Jo, tady mám zase ty pavouky, tak zdrhám. Já jsem jediný něco tak našla, jakože jiný biom v podstatě. Ale zatím nic zatím závažného a jiného. Což je škoda. Maki, prosím tě, teďko jsem zašel do nějakého nového biomu, nevím, co to také je za biom. Jak nějaká poušť a jsou tady krystalové stromy. Že jsou úplně totálně průhledný, bez legrace. A co je lepší? Jsou tady velbloudi. Velbloudi? Jo! Já jsem dělala takovou menší smečku. Velbloudi a zároveň takový obří mravenci, co to je? Jo, dobře ti tak. Maky, můžu tě portnout? Ne, neportuj prosím. Mě. Ne. Takže jo, tp, makousek. Co třeba jíst? Pojdi. Ale můžu ochočit. Tak prej ne. Já tu mám jenom jednu lišku. Já si ochočovala ještě další dvě. No tak asi to nefunguje, ale čuž na ty je tady další velbloud. Ty jsi mi zavraždil moji vidíš to? Lišku. Pozor na to jo, tam lha. Jo. Jo, to se jde. Dobrý.
No ale ono se to jmenuje nějak, ale nejde tam to, jo a jo, je to beruška. Ty berušky, jo jo. A jinak pozor, tady máš ty krystalový, je mrtvá, tady máš krystalový stromy, pojď se pojď ke mně. Hele. A jo. Že takhle průhlednej totálně, a vedle máš krystal, nějaký raw moonstone. Jo, to se musí těžit pickaxem. Zajímavý. Ono to zní jako sklo. Jo, protože krystal, no, hustý je to. Škoda, že se to nedá těžit jakože celý, že by se to vytěžilo automaticky hned celý. Hustý. To teda, no. Získat z tohohle toho pak sapling bude asi oříšek, ale jednou to udělám. Tak. Ale jinak taky jako nevidíš furt vesnici, viď, nebo tak. Ne, nic tu není, vůbec nemůžu nic najít, je to dost divný, no. Maki, hádej, kdo našel věžičku. Věžičku našel si, já tady našla asi poušť, nebo respektive vypadá to jako poušť. Mámí, je to ta věž, přesně. Chvilku, já se jenom podívám, co je teda tady. A ne, tak to poušť není. To je Crystal Sand, no jakoby jo, poušť to je v podstatě. Zajímavý. Jinak teďko tady jsem zjistil, že někde mi zmizela liška. Ona by se ti měla spawnout. Jo, já už tady je. Takže mám tě portnout, aby si když tak mohla jít teda do věže? Asi jo, tohle je zajímavá poušť. Už na to. Ty jo. No. Vypadá to dobře. Veď? Tak jdem dovnitř. Jdeme se postavit si nějakou tu stavbu. Máš bloky? Jo. Chceš sem? Já bych. Chceš. Tak jo. Nuzo. Matkoviny, ty vole, tohle vždycky nejde. Víte, co nemám ráda? Jak se tam kurdě dostanem? Dveře. Jo, a tady je vchod. To si děláš legraci? Ale ty jsi to měl být, ne já, jo? To já, ty to máš vědět. Jinak, zase musíme teda... vidím na mapě bička, že tady je. Jo, tady něco mám. Aha. Je, kočka. A mám nějaký gemstone. Jo, já mám tady bičku, tak já ji zabijím. Já mám jeden klíč. Nechla stejně nic, potvoro. Já mám, mám ti pomoc? No, možná by to bylo dobrý. Dostala jsem poison na 7 sekund. Dobrý. Good. Mrtvá, co jsem to z ní dostala? Bitch head. Je to si nemůžu vzít ani to ovoce, no to je. Hnus velebností. Je tam něco? Poťák na healování. Ten se ti možná bude hodit. Jinak kde máš veverku, lišku? Byla tady zase někde, já nevím, byla blbne furt. A teďka, umřela mi. Jo, na té druhé straně tam se teda všechno vzalo, jo? Jo, tam byl jenom klíč a gemstone. Hele, slyšel jsem tady někde... Tady je vindikátor! Aha, jo. To jsi mi mohla říct dřív, že tady je. No, sorry. Říká se, on dává damage jako hovado. Mrtvé je, dobrý. Jinak to bylo to hrozně roztomilý, když si umřela, tak bylo roztomilý, že ta liška si lehla. Jako ne. Kdyby tě prostě nechtěla nikdy životě opustit už. Ale ona, tady není liška. Mně přišlo, že se portnula za tebou. No ale není tady. Tak třeba se za chvilku vás objeví, uvidíš. Je, hele, tady mám ty dva týpky. Je, vindikátor další, pozor. Cipni, Silk cipni. Touch. To se hodí. Maki, nechceš mi pomoct? Jo, vždyť já tady jsem tady... Ale zabít ho! Ty jsi úplně jinde! Ale ježiš, já proto taky potřebovala jít pro ten klíč, stejně bysme sem šli a já už byla vevnitř, tady je prostě labirint. Dobře. Se v klidu, já nevím kde seš ty vole. Že ty jsi tam vlez, za to já nemůžu. No? S už čím tady. Pomoct? No už to, jim, vidíš. Už je mrtvej. Jinak tady máš klíč. Jo, a tady je čestka. A tady další klíč. A vlastně mi tak připomíná, že my to stejně budeme muset udělat pak ještě jednou. No, ale my máme jenom 3 klíče. Potřebujeme 4? Já mám ještě jeden. Aha. To tak byl ten čtvrtý, co jsme měli od toho týpka. Jo, vidíš.
Teďka to bude zase porod, kdy my vlastně budeme zase chcípat o 106, že? Ale mám to furt nefunguje, proč mi to ukazuje, že mám... Jaha, on se k tomu nepřidal, sorry. Yeah! Alchymist. No, řekla bych, že bude mít stejný útoky jako, ano. Ne, má jiný trochu. Má jiný, ale co hustý. Ale furt bude strašně těžký, takže já bych tomu dala šanci a pak to zkusíme udělat s nějakými když tak věcma, co mám ještě doma. Jo. Už jenom pár hitů by nám mělo chybět. Je to celkem otravný. Ty jsi umřel. Ne. Moc se zhýluje. Ty jak jsi chcípnul, jo. Chtěla jsem spadnout do té vody, která tam byla, a teďka to je láva. Je hrozný. To je, bože, to je úplně na, no, dvě věci. Aha, a já se chci portnout na moji smrt a... Víš, kam mi to portne? Přímo sem. Takže já vlastně ve finále vlastně nevím, kde mám umřít. To je fakt skvělý. Já umřít, tak já se mám portnout. No, tady máš aspoň meč. Dobře, jo. Jo. Vendo, tvoje věci, které jsi vzal, když on chcípnul. Co jsme dostali? Oh, ty máš zase nějaký emeraldy. Dusk Art jsme dostali a pak Alchemist Trophy. Což je celkem dobrý. Stejné kelemy budeme potřebovat, jestli... Jo, oni tady ještě jsou nějaký věci. Pokud chceme vlastně pokračovat dál, tak stejně já ho budu muset pak taky stejně zabít. Protože pak se zase portneme někam jinam. Já vím, že to ještě nemáme vyřešený vlastně ani v té první dimenzi, kde jsme byli. Což je škoda. Ale prostě jednou nás to čeká, mě se do toho moc nechce, upřímně. Když se takhle kouknu na mapu, tak prostě fakt tady jako žádná v okolí vesnice není. To jestli tady je nějaká vesnice a víte o tom, že prostě jsou v této dimenze vesnice, tak mi to ještě tak napište do komentářů, protože bych chtěla najít vesnici, co si budem, že jo. A taková ta menší základna, jako vlastně mám v té první dimenzi a je fajn, že tam mám prostě ten portál a tak. Jo, hele, Maki, já ti ještě ukážu, co jsem dostal já, hele, chceš to vidět? Jo, pojď dolů. Jo, tak já se tebe portnu a já jsem se pádečko koukal na to, co jsem přesně všechno dostal. Ježišmarja, dejte ten brňous. Tak, hele, já mám takovýhle štít, koukej na něj. Aha, hezký. To je jako zajímavý prostě. Mm-hmm. A pak je tady teda Alchemist Trophy, jo, takováhle trofej. Jo, jak to, že máme dvě? Nevím, to jsem měl tam nahoře. Tak vám obě. Nemám místo. Nemám místo. Takže Vendo, do příště budeme muset najít tohleto. Vidíš, jak tady jsou ty medvědi podle mě stejný jako v té první dimenzi? Já nevím, já jsem teda žádnýho medvěda furt nepotkal. Ne, jo, tak to nejsou medvědi, to jsou ty velbloudi. Jo. To jsou ty velbloudi, okej, no nevadím. Já stejně budu potřebovat asi zajít už domů, aby jsme vlastně odvedli moji lišku. Vendovi bychom asi sehnali pak nějakou lišku jinou. Já bych ji taky někde měl mít, protože má se despavnula nějak, já nevím, vlastně někdo se ukáže. Doma. Uvidíme. No. Liška prostě za mnou nechce. Já nevím, už jsem si ochočil další a nechce prostě za mnou. Jinak teď vypadl ten, nějaká witch headka. Jo, sorry, tak to... Tak kam mě to mám naházet všechno? Do té fialové, nebo klidně do té modré, to můžeš klidně. No dobře. A já bych se možná vyspala a šla se podívat do té velič vesnice. Jinak čeho si ještě můžete jako všimnout, co je novýho, tak když běháme a je to na nějakém povrchu, tak prostě zní to jako plecháč a to teďka on celkem potichu daný. Takže to asi neslyšíte, ale ten kov, který máme vlastně na sobě, tak je slyšet. Jinak jo, mám ještě něco na sobě. Jdem tady do té vesnice. Proč vidíme na mapě žirafu? Žirafu? To nevím, ne, kde je. To byl jelen, to je jelen. Jo, to je jelen. Žirafu. Škoda. No, tady máme tu vesnici a vím, že tady na začátku jsem našla strašně moc hodně pejsku. Čus, co dáváš emerald? No, to určitě. Mýval. Ja, jo? A ten už tady byl. Jo, tady máš ty psy. A ten mýval,
šel za villagerem a fláknul ho a odešel. Ježiš, ale vidíš, tady máš pejsky. Šedivej, hnědej, černej tam byl, tmavě hnědej. Tady. Maky, pozor, jsou tady ty krávy jsou tady krávy na kravách, pozor. Jo, jaj. Útočej na mě. Tak to bychom mohli zničit. Kráva na krávě. Ten spawner. Jo. Ale já nevím, kde je. Ale já bych teda nikdy v životě neřekl, že bude útočit kráva na krávě. Jinak vesnice je dost velká, jinak tamhle kousek opodál je další vesnice. Pěkně. Celkem blízko. Celkem blízko. Hele, alchymista, nic moc věci, ale pak to asi vyměním za ty masa. Ale velká vesnice, v hezkém biomu bych i řekla. Tady asi good. Co jsem viděla ještě? Jo, hele, dirt má nějakou novou texturu. To byl nějaký special dirt, protože no, já mám teda úplně normální tady. Ghost dirt tady je. Mm. Vypadá to, jak kdyby v tom něco bylo, jakože šutry nebo něco takového. Jinak jsou tady grizzlyové. To jsem viděla na mapě kousek od nás, takže bych řekla, že budou i tady, ale očividně nic moc. No, šla jsem se projít, až jsem hezky k moři. Asi v moři asi nic novýho, bych řekla, možná třeba nějakou rybu tam přidali, ale co jsem tady prošla, pak už tak už nic. Škoda, během cesty jsem taky nic nezachytila novýho. A já to tady asi ukončím. Jsem ráda, že jsme udělali tamto, stejně jak do budoucna to musím dělat znova, takže ono to je v celku jedno. A příště uvidíme, co budem dělat. Možná bych si chtěla nějak ochočit teda ty zvířata, možná to tam trošku zase rozšířím, uvidíme, ale asi je dobrý a schodím asi tenhle ten armor, protože co si budem, už mám dost zničený. A vem si, ty si vem taky, mývale. Mývale. Já jim tady hážu mrkev. Aha. Jo, tady prostě mýval mrkev, takže tak, doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.